Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Fez. Tato hra je známá především díky filmu Indie Game The Movie, kde mimo jiné byla třeba hra Super Meat Boy. Tato hra byla dlouhou, předlouhou dobu ve vývoji a není je konečně dostupná, my si ji můžeme zahrát a vyzkoušet, jestli je opravdu tak úžasná, jak se o ní tvrdí. Bohužel to se o ní až tolik netvrdí. Takže tato hra, jak můžeme vidět, je na první pohled obyčejná 2D skákačka, kde máte nějakého si panáčka, můžete skákat na různé předměty a využívat prakticky prostředí, abyste se dostali dál do úrovní. Každá úroveň má v sobě určitý počet zlatých kostiček, které musíte skládat pro dokončení velké zlaté kostičky, které se vám budou hodit v pozdější fázi hry k něčemu naprosto úžasnému. Zajímavou věcí na této hře je ale to, že zde neoperujete jenom ve 2D rozměru, ale taky ve 3D rozměru. Ukážeme si to nyní. Řekněme, že chci skočit na tu platformu, kterou vidíme nalevo. Já zkusím vyskočit, naštěstí to jde, doletíme dál. Ale říkám si, sakra, co dál, když chci jít nahoru, tak dobrá, zkusíme to takhle, vyskočím sem, poté tady do klece, nepodařilo se, výborně, Stera je evidentně velký trefovač. Tak, zkusíme vylézt, ale nahoru se nedostanu, tak samo jako, ano, tak klec nejde. Takže jak to vlastně máme udělat? Použijeme jeden z čudlíků na gamepadu, abychom otočili celý svět a tím získali zcela novou perspektivu a zcela nové možnosti, jak se pohybovat. Takže tady to nepůjde, otočíme to nyní znova a můžeme vidět tady krásná cestička a my se můžeme dostat zde pro bombu. Otočíme pohled ještě jednou a budeme hledat cestu, jak se dostat nahoru. V každém případě, když otočíme tedy pohled, získáme možnost udělat vše jinak a lépe. Nebo respektive získat nové možnosti. Takže, co pak máme tady? Tady máme, můžu vzít tu bombu? Můžu, ale ona jakmile ji vezmu, tak ona se aktivuje. Takže já ji zkusím položit, nebo taky hodit úplně dolů, to je taky dobrá věc. Dobrá, zkusíme to znovu, tentokrát ji zkusím nějak šetrně položit. Tohle jsem určitě nechtěl. Ano, teď bouchla ve mně a já jsem otevřel, respektive rozbil jakousi část této mapy a tady máme jednu z těch zlatých kostiček. Jak můžete vidět, každá ta velká kostka se skládá z 8 těch menších. Takže na pozadí můžeme vidět, že nám tam něco bliká, což znamená, že tam někde se nachází ona zlatá kostička. Takže vezmeme bombu a půjdeme dál. Tady můžeme vidět, že je taková rozbitá textura, takže já tady položím bombu a uteču. Výborně, právě jsem zemřel, respektive nechal se zranit, ale to nám nevadí. Tak tady. Ono se to opravilo, takže dle mého, je mým cílem rozbít, tak já to položím sem, rozbít, tak, a sledovat ten výbuch, kam to pojede dál. Tak já, že ano. Tak, výborně, vypadá to, že už se mi to celé otevřelo, takže já nyní můžu vylézt a využít možnosti 3D grafiky ve 2D hrách, aby jsem se dostal trošičku dál. Tady máme další zlatou kostičku a nyní jsme nahoře, výborně. Tak, máme tady další bombu, což bude prakticky tatéž procedura, jako jsme nyní zkoušeli, ale hádám, že to budeme točit neustále dokola. Tak. Nyní se nám to přesunulo na úplně jiný ostrůvek létající, jak tak můžeme vidět, což je velice zajímavé, protože ty ostrovy jsou od sebe velice vzdálené. Tady bude krásně vidět to, o čem jsem před chvíli mluvil. Takže skočíme, nepadej. Tak. Přejdeme sem nyní a bombu, doufám, že nebudu potřebovat bombu, ne, myslím, že ta bomba je tady jenom pro jistý případ. Takže, jak se nacházíme? Jak můžeme vidět, mezi mnou a tím ostrůvkem je obrovská vzdálenost. Já nyní jenom dělám krůček a udělal jsem obrovský skok. Tože je velice úžasné, hrozně se mi líbí tyhle hry, kdy si hrajou vývojáři s perspektivou, vedle mého velice úžasné. Takže, tady už se nacházíme na konci, na úplné vrcholu a vezmeme zlatou kostičku. Ano, a získáme evidentně nějaký obrovský bonus. Já měl za to, že na každé mapě je 8 dalších kostiček. Evidentně ne. Pozor, tady se něco děje. A soudě dle minulých zkušeností se tento čtverec roztočí velice brzy a velice rychle. Nemůžu tam skočit? Ne? Co bych tam chtěl skočit? Nemůžu tam vejít? Já bych ale rád. Ne? To mi neříkej. Možná mám získat více těch kostiček, nebo... evidentně stačil zmáčknout kouzelný čudlík. Jedeme dál, pane bože, kde to jsem? No, někde určitě. Nemožný geometrický tvar přímo před námi, dávejte pozor. A pane bože, nacházíme se... A tady malinká ty kachňátka, nebo co to je? Slepičky, či co?
Takže nacházíme se na další velice hezky stylizované mapě a naším cílem je udělat opět totéž, sbírat zlaté kostičky a dostat se dál. Nebyl jsem tady už? Nebyl. Tak. Samozřejmě v této hře je možnost vstupovat do místností, to znamená, že tady máme nějakou tu místnost a ta nás evidentně dostane někam úplně jinam, jak tak na to koukám. Což možná není to nejrozumější. Já se nyní vrátím zpátky na ten ostrov, kde jsme byli původně, tam to celé prohledám a poté se vydáme dál, aby jsme vlastně získali možnost pokroku tak, jak se mi to líbí a ne tak, jak to hra po mně chce. Tady je víno, které, nebo nějaký břešťan, co je tohle za nesmyslnost, po kterém já můžu lézt a tím vlastně překonávat vertikální překážky. A jak tak na to koukám, tak tady už asi nebude žádná zlatá kostička. Tím pádem tady jsou další dveře, takže se tam půjdeme mrknout. Hádám, že pojedeme teďka doprava, jak můžeme vidět vzadu. Ano, máme tady jakýsi maják a pod náma je moře. Hádám, že můj panáček plavat určitě neumí, i když tady je nějaký... Zkusíme zeslézt dolů, jestli náhodou plavat neumíme. Vypadá to, že... Ale plavat umíme, což je celkem překvapující u plošinovek. Tak, musíme se dostat nahoru pro kostičku, jak to uděláme? Myslím, že pokud se dostaneme nahoru na strom, tak získáme možnost se tam dostat relativně snadno. Tak. Tak. Vyskoč, malý, ne, opatrně. Tak. Tak, a vypadá to opravdu, sbíráme tohle pořád ještě jedna mapa, takže neustále sbíráme jen ty samé kostičky. Takže, teď si musíme dostat nějak, vyskočím tam nahoru, asi ne, že? Dobrá, zkusíme vylézt na maják. Půjdeme tudy, jak tak nad tím uvažuju. Tady, ale nejsem si jistý, kam až. Ne, já se potřebuji dostat, ale tu má to půjde. I když asi ne, vlastně teď jsem tady byl. Moment, potřebuju se dostat nahoru. Jak to udělat nejinteligentnějším způsobem? Buď to tady můžu skákat a zkoušet, jestli se náhodou nechytí, nebo poprosíme tu paní Kačenku, která je tam nahoře. Nemůžu jít do té vody, moment, tohle určitě bude něco znamenat. Zkusíme jít do vody. Ne, evidentně ne, voda je studená, rychle pryč. Vylezeš nebo se budeš jen dívat na ten žebřík? Jako teoreticky tam můžeš klidně zůstat. Tak, děkuju. Dobrá, musíme tady přijít na to, jak se tam dostaneme. Tady nějaké molo, podíváme se, jestli tady náhodou nebude nějaká unikátní možnost. A pozor, nějaký památník, či co to je. Tak se tam půjdeme mrknout, co pak je tady tohle. Hop. Dobrá, co je tohle? Kolečko. Co když na to stoupnu? Nemůžu nějak... Mám dojem, že ty ostrovy můžou vyletět trošku. Co je tady, není tady něco? Tohle celé, fakt? Dobrá tedy, já budu věřit, že to je opravdu celé a že víc toho neudělám. Žabka, hele! Mňam, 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 žabky jsou prý moc dobré, zatím jsem neskoušel. Tak, tady máme něco na klíč a klíč naštěstí máme, už nemáme, měli jsme poslední, klíče jsou na jedno použití, asi z něčeho velice jemného. Tak, tady máme další kostičku truhlu, můžu otevřít? Ne, nemám klíč, že mrzuté. Tady nahoře máme zlatou kostičku, takže, ale no tak, tohle byl nejtrapnější skok v historii herních hráčských skoků. Jak se tam dostat? Sakra, to je dost daleko. Fakt to nevyskočím. Ale jo, já bych měl tam vyskočit. No tak, hro, proč se tady nechytím? No, výborně, já jsem jenom levý. Tak, máme další kostičku do naší sbírky. Pust se, prosím, děkuji mnohokrát a jdeme ven. Bohužel nemáme žádný další klíč k tomu, abychom otevřeli tuto truhlu, s tím se budeme muset smířit. Ale ne, my jsme někde úplně jinde. A tady se nám to nějak hýbe. Přestaň se hýbat. Kde mám ten žebřík? Tady je žebřík. Tak, a jedem. Musíme to udělat rychle. Celé se to pokazilo. Výborně, už se to odkazilo. Ne, chyťte. Krucifix ty jeden. Tak teď jsem se asi... Ale je hezké, jak ten pán dokáže hýbat zadečkem. Dobrý. Ne, pane bože, no. A ještě jsem se k tomu zabil. Výborné. Tak, stihli jsme to. A teďka jak se nějak inteligentně... No, třeba tam vyskočíme, že jo, to bude nejrozumější. Tak, tady máme další zlatou kostičku do naší sbírky. Tím pádem jich máme 7, jestli se nepletu, a už nám chybí pouze jedna. Takže půjdeme tudy, uvidíme, co nás tady čeká. A voilà, jsme na vrcholu majáku, jak jsme původně chtěli. A máme i 8, 8. kostička. A nyní jsme získali další tento nesmysl, který je určitě nějak smyslný. Smyslný nesmysl, našli jsme 4 kostičky. Nyní můžu otevřít dveře, které jsme viděli dříve. Víš. Ty, které jsou poblíž té vesnice. Otázka zní, jak se krucifix mám dostat do té vesnice. Teďka upřímně řečeno, opravdu nevím. Můžu se skočit nějak, aby jsem nezemřel? Ano, vypadá to, že ano.
Otázka zní, jak se odsud dostat zpátky? Moment, odkud jsem přišel? V první řadě, ano, odsud. Takže my bychom se... Moment, nemůžu nějak rychle cestovat? Nějaká mapa? Něco takového tady... Moment, mapa? Ale to je mapa, která je mi tady tak trošku k ničemu, jak tak nad tím uvažu. Dobrý, zde mapa není. Zkusíme... Ano, tohle vypadá jako nějaká mapa. Takže tohle je nějaká základní... To je ta vesnice, nemůžu tam jít? O bože můj, to se otáčí, tak to je bezva. Já bych tam moc rád šel. No, tak evidentně ne, musíme tam dojít pěšky. To mi neříkej, že tam musíme dojít pěšky. Jak se tam asi mám dostat, já jsem podnikl takovou výpravu. Dobrá. Takže tady máme nějaké dveře, tohle vypadá jako cesta přesně tam, kam chci jít. Ano, zase nesmyslný tvar. To mi ale nevadí. Tak, jo, tohle vypadá jako přesně to místo, odkud jsem přišel. Takže, já jsem odemkl 4 kostičky, už mám 4, takže když se slezu tady dolů, tak mám přesně 4. Tada! Můžeme jít dál, tak prosím, já chci vstoupit do úplně nové úrovně, doufujeme, že to bude něco zajímavého. Je třeba uznat, že hra je velice zajímavá, inovativní a hlavně krásně graficky zpracovaná. To je ježišmarja, to je nějaké... To je větší, než jsem čekal. Tak, tady máme nějaké dveře, ale na ty si dívat zatím nebudeme. Půjdeme se podívat na pana Šneka. Dobrý den, pane Šneku, jak se máte? O, vy se mě bojíte. No, není divu. Taky bych se bál sebe. Být bílý pán, který dokáže procházet s dny, realitou a cestovat časem. No, respektive prostor. Ne, dobrý Spider-Man. Výborně, podařilo se. Tak, teďka nějakým inteligentním způsobem bychom se měli vynasnažit dostat se do jedn... Třeba tímto způsobem, což? Pustíš se? Ale no tak, simulant jeden. Tak, tady máme spoustu dveří, tak se tam půjdeme podívat, jestli tady něco, a tady máme nějaký... Gomez, dávej si pozor, co se děje? Černé díry jsou špatné. Hexadedron? Bez hexadedronu se svět stává méně stabilním. Prostor může být pouze otočen několikrát, než se úplně roztrhne. A, tak to je dobré vědět. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. Tady to nefunguje? A jo, takhle jsou špatné černé díry. Dobrý, takže tady to asi moc neuděláme. Otáčet svět nešlo. Tak, zkusíme jít do dalších dveří, doufejme, že najdeme trošičku více. Ano, tady máme myšičky dvě. Paní myšička a paní myšičková. Respektive pan myšička a paní myšičková. Zůstaneme u stereotypu. A nemůžu skočit do kotlíku, abych se trošičku povařil? Tady se taky nedá otáčet. Hergot. Myšičky, mějte se tady krásně. Založte nějakou myšičkovou rodinu. Tak, půjdeme se podívat zde. A další kostička do mé sbírky, výborně. Asi se v reálném životě stanu sběratelem zlatých kostiček. Koukejte na ty rozměry, sakra. Asi půjdu do cizího domu a zkusím najít zlatou kostičku, jen tak. Tady je červík, no to je roztomilý červík. Toho jíst nebudem, to je trošku nechutné. Žabky, slimáky, v pohodě. Pozor, tohle je něco, co má více poprsí, než by mělo mít, ale já se s ním dokážu smířit, opět nejde nic otáčet a červík se na zem hýbe. Nevím proč, přijde mi roztomilý červík o jednom pixelu a já jsem z toho úplně na větvi. Dobrá tedy. Mám za to, že tady jsou ještě jedny dveře, které jsme stále neproskoumali. Byli jsme tady? Byli jsme tady. Tady jsou stále ještě jedny dveře, které jsme neproskoumali, tak se tam půjdeme mrknout. Tak, tady máme většího červíka, který je o poznání méně hezčí. Moment, tady je nějaký návod, nebo co to tam je. Tak, dva panáčci házeli šipky po velkém... On umřel a pak ho uvařili. No to je teda příběh, romantický. Až mě to trošku dojala. Takže, tyhle dveře nám nepřinesly nic zajímavého. Otázka zní, jak se dostat nahoru. Protože hádám, že nahoře najdeme něco mnohem více užitečnějšího, než tady v tom posledním segmentu. Jo, tak tohle jsme... Tady jsme fakt skončili. Co kdybych chtěl jít nahoru úplně? Dobrá, tady zkusíme... Moment, to půjde. Je třeba věřit a já tomu věřím. Vlastně nahoře jsme byli, co já tady zkouším. Moment, ale tohle se mi nějak nezdá, že by tohle bylo celé jen jeden svět. Jsem zaplatil 4 kostičkami, aby jsem se dostal do tohoto světa a to je vše? Víc nemáš, světe? Vypadá to, že ne. Proklatě. Jo, ale no tak, tohle byl perfektní skok, jak jsem tohle mohl nepřežít. Dobrá, Tak asi, no tak jsme asi skončili tady na tomto světě. Hádám, že tady není víc, nic moc. Tady máme jen ty velké dveře, takže když se vrátím, tak se opět ocitnu v tom
když si to řeknu takhle, v lobby. No, vypadá to, že jo. Takže není tady, tady potřebujeme až nějakých, ježišmarja, spoustu kostiček. Tady můžeme jít, ale mám za to, že, moment. Půjde, ne, moment, něco jsem musel šeredně přehlídnout. Mám za to, že tady je něco, co mi uniká. Tak, nemůžu jít třeba dolů, to by bylo možná v rámci možností relativně rozumné, ale vypadá to, že ne. Což je smutné. Tak dobrá, zkusíme se znovu podívat do tohoto domečku. Byl jsem tam? Byl jsem, tady jsem nebyl! Byl, beru zpět. A nemůžu jít dolů? To když skočil dolů. To zní jako skvělý plán. Dobrá tedy, takže evidentně možnosti tohoto světa byly vyčerpány. Možná ještě něco s těmi okny, zkusíme. Tady se to fakt nedá otačit. Dobrá, zkusíme se podívat ještě do těch oken, jestli čirou náhodou se nedá nějakým způsobem jít do těchto oken a bohužel nedá. Dobrá tedy, takže hádám, že možnosti tohoto světa byly pro mé účely vyčerpány. Nějakým způsobem se nemůžeme dostat dál, což je z části mrzuté, na druhou stranu nás to podněcuje k tomu, aby jsme se více snažili. Dobrá, tady půjdeme se tady podívat, tady nemůžeme, tady určitě nemůžeme, co kdybychom šli sem. Jo, tady není absolutně, ale absolutně nic. Tím pádem se zkusíme vrátit zpět do světa, kde jsme byli dříve. Protože mám za to, že mi něco uniká, že jsem něco přehlédl. Ne, moment. Moment, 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 tady už jsem byl. Je třeba kouknout na mapu, tohle začíná být lehce matoucí. Tak jo, moment, máme tady svět a pak máme tady nějaký druhý svět, který jsem stále neobjevil. Dobrá, zkusíme to udělat jinak. Zkusíme jít znova sem. Mimo jiné, tam teče fialová, respektive růžová voda, ale to je to poslední, co mě na této hře zaráží. A podíváme se, jestli tady nějaká možnost jít jinam. Jsou tady celkem tři, respektive pět podsvětů a všechny jsme odhalili. Dobrá, tedy. Tím pádem možnosti tohoto světa, jak říkám, byly zcela jistě vyčerpány, no a naším cílem je vrátit se tady zpět a zkusit najít nějakou další cestu v tom světě předchozím. Doufejme, že to tentokrát bude větší úspěch než dosud, takže tady se určitě dostaneme, tady na 100% ne, tím pádem máme jít zde. A jak můžeme vidět na mapě, já se nyní nacházím v tomto světě, což je jenom přestupový svět. A moment. Ne. Moment, tady se to začíná nějak zamotávat. A to se mi přestává líbit. Musíme jít zpět. Šli jsme špatně. Dobrá tady, zkusíme jít níž. Já chápu, že tohle je asi trošičku matoucí pro lidi, kteří se neorientují v hrách tohoto typu, ale bohužel i to je součást her a hraní. Tím pádem se s tím je třeba smířit, pokud si máte zájem zakoupit tuto hru, tak definitivně se s tím to možná budete potýkat stejným způsobem jako já. Takže, wow, tady máme spoustu možností, kterými se můžeme vydat. Ano, opravdu, spousta dveří, na které jsme zanevřeli a spousta míst, kde můžeme najít další zlaté kostičky. Tím pádem nebudeme zahálet a vydáme se, řekl bych, tady jsou zavřené dveře. Dřevěné dveře vždycky signalizují něco příjemného. Ne, že bych hovořil z vlastní zkušenosti, pro boha to zatím ne. Tak, tady to vypadá jako nesmyslná úroveň, na druhou stranu stačí párkrát otočit svět a hnedka můžeme vidět, že tomu tak není a že naším cílem je opravdu jen vyskočit a urazit tak obrovskou vzdálenost snadným skokem. Tak, tohle určitě nepřeskočím, ale tudy bych mohl jít. Následně tudy a tohle už určitě nepřeskočím, ale nevadí, přeletím a tady máme čudlítko, pozor. Čudlítko, které nedělá nic, ale hádám, že dělá něco. A mým cílem bude v první řadě dostat se zde nahoru, nebo taky možná ne. Tu bednu musíme dostat dolů, aby to čudlítko něco dělalo. To je jasné. Otázka zní, jak se dostat. Ano, tady. A moment, tak tady máme jednu kostičku. Pust se. Bílý pán s červenou čepičkou. Tak. A nyní vezmeme další. Máme celkem pět. A pozor! Tady zlatá truhla. Tak, pust se. Výborně. Tak. Dobrý, a nyní jsme tady. Ne, na druhou stranu. Natlač pořádně, já vím, že je těžká, ale... Dobrý. Vše je pod kontrolou. No. Tak, takhle to možná nepůjde. Sakra, jo, můžu to zvednout, hurá. O, jsem těžší a otevřeli se mi tajné dveře. Ha.
Otevřeli si mi super tajné dveře, pozor. Kam to hážeš, to možná ještě budu potřebovat. Zvládl si to, našel si tajnou místnost. Zas tak tajná nebyla, myslím, že to nebylo až takový úspěch. Tak jdeme dál, tajná místnost nás čeká. Tajná místnost není zas tak mysteriózní, jak se může na první pohled zdát. A pohyblivé platformy. Proč taky sakra ne? Takže musíme najít způsob, jak se dostat přes tyto nesmysly. Tak, výborně. Vyskočím to, je jeden způsob, jak to zjistit. Dobrý, asi ne. Co takhle? Výborně. Takže další čudlítko. Potřebujeme kostku. Čau slimáku. Potřebuji se dostat nahoru. Jak to asi mám sakra udělat? Mám za to, že tady bude... Ano, bedna. Nahoru, prosím. Děkuji, ještě výš. Děkuji. Tak, vezmeme tuhle bednu. A zkusíme jí dát na ten čudlík. Aho. Ježiš, ten skáče jako z... Výborně, doufám, že ta bedna tam bude. Skvěle. Protože můj skákací panáček skáče... Tak, jako účastník na paralympiádě. Ale doufejme, výborně. Musíme počkat, tohle nepřeskočím. Musím počkat, až to vyjede výš. Nevyjede? No to je to smutnější. Dobrý, zvládli jsme to. Ale jen tak, je nutno uznat, že to bylo opravdu těsně. Tak, už se nám evidentně začíná trošku stmívat. Tak. Zhůru. Pro další kostičku. Tak, stačí. Zas tak moc daleko nemusíme jít. Tak. A máme to, máme kolikátou? Osmou. A máme všechny, máme jich 8. Tím pádem můžeme... Nemůžeme jít dál, ale odemkla se nám další a tím pádem jsme se přiblížili o krůček blíž k odemčení dalších dveří. Já vám tedy tímto mnohokrát děkuji za pozornost, kde bych to ukončil jako ukázku, co hra Fez nabízí. Myslím, že jsem to udělal naprosto bravurně, respektive ne, že bych to udělal naprosto bravurně, ale že jsme pokryli všechno, co jsme měli. To, jestli se vám video líbilo a jestli jsem to opravdu udělal bravurně, ohodnotíte vy palcem nahoru nebo palcem dolů. A já vám tedy mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.